Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 40 a jsem youtuber. Tohle je test koncentrované pozornosti. Po dobu 6 vteřin sledujte červený bod. Bav! Tak co, dokázali jste se koncentrovat a udržet moč i trus? No, koukám, že někdo ne. A teď ještě test škodolivosti. Pokud jste škodolibí, tak pošlete tohle video vašim kámošům a známým. Jo, a pokud máte dýni, tak pošlete video i třeba vypustí trus i duši. Tak zatím nazdar.